Tak myslíte, že můžeme jít na to? Já bych řekl, když jsem dostal rozum, tak jsem se zabýval všelijakýma divnýma rybama. Ale potom, když jsem už konečně trošku toho rozumu získal, tak jsem zůstal věrný hlavně Jižní Americe. A v tom budeme teďka pokračovat. A to jsou taky cichlidy, ale mrňavý jihoamerický cichlidky. To jsou ryby, které vzhledem k tomu, že na prvním místě u mě jsou neonky a na druhém až třetím místě jsou dneska cichlidky a panceřníci, tak proto jsou moje oblíbené, protože i s těma tetrama a drobnými rabíčkama se ty jihoamerické cichlidky můžou chovat. Dneska já vám ukážu, jaká ryby, protože těch je strašně moc, těch jihoamerických cichlidek. Jo, jednak vám ukážu to na svých diácích a jenom apistorami nebo cichlidky, které jsem sám odchovával. Jo. Takže mohlo by jich být daleko víc, ale to už byste určitě všichni spali. Tak. Je to taková prostě skupina ryb, který hlavní, typicky jediný, co mají hlavní, je, že jsou malí, že ty samci dorůstají většinou těch 10-12 cm. Je jich celá řada, tím se nebudeme moc zabývat, a hlavně žijou nejvíce v povodí Amazonky a Orinoka, jinak téměř celý Jižní Americe. A v těch dvou řekách tam jich je jako nejvíc. A zase, protože opakování je matka moudrosti, tak se vrátíme zase zpátky do přírody. Já bych akorát chtěl říct, že vždycky, když teďka posledních 10 let někde jezdím, tak musím podívat nejen Horstu Linkemu, který díky jemu jsem spoustu viděl, ale taky jsem se spoustu věcí naučil, ale potom i dalšímu, což je Otto Gardner, který dokonce ke svým 70 dostal titul profesora v Rakousku. No a to, co mě udělalo velkou radost, když jsme byli nějak na 85, tam mi dcera poradila, že tyhle dva lidi, že jsou jeho nejoblíbenější přátelé. Ještě Hans Gruber, ten je z Gmundenu, z Horního Rakouska. A Otto Gardner mi zase hodně pomohl, hlavně se západoafrickými cichlidkama a vůbec Afrikou jako takovou, protože kdo cestujete, kdo jste byl, tak asi kde možně, tak mi dáte za pravdu, že staří cestovatelé říkali, že kdo by jel jednou v Africe, tak pak už chce jezdit do Afriky. To je můj problém, protože teďka nejčastěji nejraději jezdím do Afriky, tam zase ty ryby moje jako úplně nejsou, ale zase jsou tam děsně velký zvířata a ty taky rád potím. Tak, jenom teďka zase naskok k Peru. Peru symboly jsme si řekli, jaký jsou, ale zase v městě Cusco, v tom bývalém hlavním městě Inků, Inkský říše, je tenhle památník a to je přitom poslední náčelník Inků Atahualpa. No, je zajímavý, že i má svoji rybu, i jeho brácha Huasca, ten má taky svoji rybu. Peruánci to jsou skvělí lidi. Ale co vám musím ukázat, to je zkušenost hlavně pro chlapy. Jo, musíte být bdělí a ostražití, protože nikdy nevíte, co na vás začíná. Tohle v Andách taková hospůdka, říkali jsme si, tak se trošku občerstvíme. No, že prý mají kukuřičný pivo. Tak předtím důrazně varuju. Protože nejdřív jsem zkusil ta paní hospodská, že musím. Já jsem říkal, republika čeká, běr a tak. A ona prostě celá nadšená, že oni mají taky svoje pivo. Víte co, tohle tak smrdilo, za mnou byl nějaký takový velký květinář s nějakou kytkou, tak jsem tam potom takhle jako poslal.
až jsem to pochválil, a jsem se stačil zpamatovat, měl jsem zase ještě růžový, oni tam mají 2 druhy, no to bylo ještě horší, to smrdilo na dálku. No tak to tam taky šlo, tak jsem taky zalil tu kytku, doufám, že to přežila. A jinak v Peru se dobře, že tam mají velice dobrý všelijaký chlebíky, jo, masa. Já jsem neviděl, že tam je přes 100 druhů brambor. Jo, jenom Peruánci takový brambor nemají. A víte co, ale tohle, když jsme měli první morče, tak nad náma byli nějaký manželé anglicky a oni to nechtěli věřit, že to bylo, fakt to bylo dobrý. Mě to nedělalo dobře, jako tak nejsem zase nějaký, když si představím ty děti, jak to mají doma, no tak, ale oni to jedí, jak u nás králíky, tak to jedí. Je to dobrý, jako, musím říct, je to dobrý. No a Titicaca, to je taky zase takový jezero, tyhle ty lidi na těch ostrovkách, které tam plavou, ty tam makají a ta Titicaca, ta je až ve výšce 3800 metrů nad mořem a má furt jenom 13, konstantní 13 stupňů Celsia a tam takovýhle salmoidi žijou a tohle to oni jedí. To je jejich jako potrava, takovýhle čudlí, co se tam různě prostě vždycky nad vohýnkem si to různě propečou. No ale my půjdeme dál a zase tam, to jsme v regionu Puno a zase tohle, co už víte, jo, tady prostě ta Amazonka, tady, že jo, ty 2 základní toky, ten Apurímac a Urubamba a tohle je taky Apurímac nahoře, Urubamba ještě jednou, ale i na tom dolním toku už ty Urubamby, ještě předtím, než vzniká Ucayali, tak už se tam chytají rybičky, hlavně třeba ty kakaďáci, který v přírodě jsou takové ryby, že byste si je nikdy nekoupili. Teda, jo, to jsou takové, ale oni zase, kdyby byli barevní, tak by tam asi dlouho nevydrželi. Ale taky jsme chytli krásné drobnousky, jako tyhle Copaina gutata, nebo tyhle spilo, taky to jsou nádherné ryby. A bylo tam taky všude spousta těch mrňavých pancezníčků. Ty se tam taky docela lovili, docela jako dobře. No a ještě si taky připomenu Brazílii, tam už jsem říkal, třeba v Rio de Janeiro jsou 3 symboly, ten Copacabana a hora Corcovado, jsou 2 a 3. je ten 33 metrů vysoký Ježíš Kristus a to je 3. symbol, no to je to hora Corcovado, Copacabana. A potom ještě budete v Brazílii, když tam je dobře si na to udělat nejen, jak někdo jezdí ono na ty ryby, ale nakonec třeba bude stačit týden, že pak stačí, jo, co chcete nachytat, to nachytáte. Ale i Iguazu to stojí za to vidět. Když jste byl u Niagáry, tak Iguazu prostě to je daleko lepší. Ale teďka honem zase z toho Manaus, to jsme viděli. A to, co jo, nejen těch 7 kilometrů ta hranice, ale že je dlouhá, což by málo kdo řekl, ale tohleto Rio Negro u Manaus je 5 kilometrů široký. Jo, tady vidíte vzadu, vlastně to podobně jako na moři. Jo, že nevidíte konec, jak ta země je kulatá, tak vlastně takhle to vypadá na moře. Vidíte, akorát dítěti se to moc nelíbí. Že tam by se mohlo utopit. Tady je voda docela hluboká, že jsem i zámořský parníky, dokonce protože 180 metrů je tady hloubka místy, takže tam takhle může být. Ty biotopy jihoamerický cyklisti žijou hlavně v mělkých vodách, hodně v záplavových vodách nebo v těch všelakých slepých pramenech a co mají nevýhodu, oni jsou mrňaví, tak mají spoustu nepřátel. Piraně, ty jsou vlastně to je spíš jako v očích Evropanů, piraně tolik jako nevadí, ty spíš jako zlikvidují nemocné ryby. Ale tyhle ryby, rodu Hydrorhynchus, to jsou asi 4 druhy, poměrně velký, ty největší jsou až 1,20 m dlouhý, těm indiáni říkají vlčí ryba. Jo, to i indiáni sami říkají, že to kousnutí bolí minimálně jako od psa. A hunfiše, jak tomu říkají, nebo ty psí ryby, to jsou tyhle, ty Hoplias, Malabaricus, ty taky ty dorůstají do asi 50 cm, jsou asi až 2 kg těžký, chutnají dobře, jo? Jako všechny darci, tak Hoplias, Malabaricus chutnají dobře, ale jsou to hnusné ryby, tak se indiáni bojí.
A potom i obyčejný ledňáček, ten tam prostě těch všelakých malinkých rybiček jako bylo by poměrně dost. To jsou nepřátelé. A tady ty mělké vody, jo, ale co tam jako docela taky můžete zažít, protože když potom pojedete s partou rybářů, tak si tam můžete přijmout některé ryby nachytat. I takovýhle velký cichly. A to, co jsem dlouho nevěděl, jo, ale co vám potvrdí Jakub Wagner, že to, když oni to nakrájí ty cichly na plátky, tak ten nejlepší sousto pro arapajmy. Jo, na to se nejlíp chytají arapajmy. No a zase ty místní potřebujeme, prostě bez toho to nejde. Takže ty vody a já, protože nejradši mám vody černý nebo ryby, které pocházejí z černých vod, hlavně cykličky z komplexu Apistograma místený, tak černé vody a tam žijou i všelijaký další zajímavé rybičky, ty Excellent Paradoxus, to jsou takové mrchy, které jiný okusují, hlavně šupiny, jo, nebo tohleto, ono to vypadá jako štíčka, to je jaký tetera, Hepsetus odue. A tady vidíte, jo, že přesně ty piraně tady občas jsou a tady ta samička od těch reganů tady měla původní ocas. Ale to je ten samec, což vypadá zase docela dobře. Na těch hlubokých vodách, jo, tam hlavně mezi těma kořenama a tak tam vlastně zase jsou ty naše oblíbený velký cichlidy, hlavně pro nás ty skaláry, terčovci. Jo, tyhle ty pobřežní zóny, to je nejlepší. Tam má taky, co mě překvapilo, tam jsme chytili takovouhle krásnou vlastně rostlinu žeravou, rybu, tenhle ten Leporinus, takové jsou to mackové. Co jako v přírodě, co se mě nejvíc líbilo, tyhle ty festivy, já jsem viděl několikrát vytřený pár, ten samec ten si hlídá asi kruh, asi skoro o průměru, asi tak metr a tam nepustí nikdo, ten nádherný. Jo? Samička tam má kolem sebe ty mladý a ten samec jako objíždí kolem ní nádherný, prostě tam to vydržíte několik i možná hodin sedět. Pak samozřejmě všelijaký sumci tam žijou, kornýřovci. A tohle co ještě jednou, to jsme si nejdřív se dali poprvé, jsme říkali, co to je za barák. To jsme mysleli, že tam někdo je takový nějaký nuznej indián, že už neměl na hlíně, nenašel místo, tak šel do vody. Tak to jsou právě ty transportní stanice. Tam furt jako jezdí nějaké lodičky a tam právě takhle se transportují především ty červené neonky. Jo, což je úplně jednoduchý, protože tam je mělká voda, takže ono ten kyslík, ta voda se přece jako stačí pro vzdušní. A tohle zase je síť, kterou se loví právě ty červené neonky. A ještě jednou připomeňte, zase to je takové moje s Bohem, ten potůček, kde, víte, co se potom podíváte na to, tak nejen, že vidíte ty neonky, ty svítějí, jo, ale jen, že pak se podíváte, pak tadyhle vidíte čudlu, tadyhle další, jo, a nakonec zjistíte, že tam zase žijou vedle těch neonek i docela zajímavé cichlidky. To je Apistograma diplotémia. A zase ty byly vůbec nejlepší, protože ty, když jsme jako někde třeba svačili nebo něco jsme si dávali pauzu, tak oni jsou ty indiáni třeba v 50 letech furt hraví. To jsou malí kluci, jo, tak tam dělali jako nějaké figurky, furt nám tam něco strkali, tam vždycky jsme tam něco šoupli za to, aby jako nepřestali, aby byli pracovití. No a v těch filharmonických cichlech je zhruba těch 15 základních rodů, nejbohatší jsou apistogramy. Ono se říká, že dneska ještě daleko víc jak těch 20, protože neví se, jestli jsou některé jenom barevné varianty nebo dobrý druhy, a prostě více jak 20 ještě jich je neurčených. Vodu. V Jižní Americe jsou 3 základní typy vod, černý, bílý a čirý. Ale do toho hlavně potom je spousta různých smíšených vod. Ta bílá voda, to je jako třeba Solimouège, to je taková ta kalná voda, jo, takový prostě tam ty náplavy z
z těch břehů, co toho tam je, tam moc vidět není, tam je takový tak maximálně do půl metru a je tak nějak kolem toho neutrálu se taky blíží tam to pH. Myslím, 1/10 mikrosíl. Čirá voda to zase pro lovce nebo pro akvaristy nejlepší, protože tam přes 4 metry je vidět. Jo, to je typicky třeba Shingu nebo Tapajos, tyhle ty řeky. Zase se ale potom jako říká, jaký máte vy zkušenosti, takže většinou tyhle apistogramy, ty čiré vody, že jsou přece jen trošku jako se hůř odchovávají v akváriích, než ty vody bílé anebo z ty vody černé. Černá voda to je typicky Rio Negro. Tam je zajímavý, že i docela poměrně dlouhý, jo, až přes 2 metry tam jako je vidět v těch vodách a jsou tam zase nádherné jako ryby. Takže to jsou základní 3 typy vody. V Budících máme výhodu v tom, že tam je relativně měkká voda, takže jako pro běžný chov těch cyklek nemáme problém. Když potřebujeme měkkou vodu, tak buď reverzní osmózu, nebo tohle to výměna těch Catrex Annex, tohle, ale zase my, co tam máme jako blízko Šumavu, tak vyrazíme do Národního parku, hlavně na Kvildu, a tam přímo i s rašelinou 19 mikrosiemens, to je voda, a v této vodě se dělá většina neonek, spousta nebo většina cichlidek, a nebo to je základ, různý potom jako míchanici. Jo, ale nedaleko taky do těch 20-30 km do Budic máme i furt docela jako měkký vody. Jako spolubydlící ideálně je buď klasický různý cichlidky, můžou být, jo, samozřejmě všelijaký tetry, to je taky možný. Ideální mě se vyplácí jako třeba drobnoustky a ty cichlidky, třeba ty pandura, to je úplně ideální. Pro oblast dna, pokud nechcete tedy v tom akváriu vytírat, tak panceřníci jsou docela dobrý. Co je perfektní, pokud máte takové nějaké haravější páry, tak třeba tím dát tyhle ty endlerky. Endlerky sami ani svoje mladý nežerou a natož jako ty apistogramy, ale on ten samec aspoň se má o co starat. Ten jako hlídá ty endlerky, protože je trošku na distanc, takže potom nejsou nějaké rozmíšky mezi těma partnerama. Takže to je někde docela dobrý. Krmení. Já jsem ještě taková stará škola, dneska máte všelijaké možnosti, ale pokud můžete jezdit na živý krmení, máte v dosahu nejlepší plankton, jo, aby to nebylo moc tučný, aby to nebylo moc výživný. Jo, samozřejmě komáři larvy, jo, to ideální koretry, a ty koretry 1-2krát týdně, no, denně potom to ryby nežerou. 1-2krát týdně ideálně. Patentky, jako bych řekl, moc ne, cichlítkám, protože to je, nejen, že se straší těma těžkýma kovama, jenom čím vším, ale to už je docela ty krmení a oni prostě pak jednoduše se když tím krmíte častěji, tak ty cichlítky se necou. No a doma můžete mít artemii i mraženou, taky dneska můžete docela dobře koupit. Já sám používám, je to hrozný, to je v podstatě nejlepší krmení pro rybíčky. A já je doktor Basler, což je člověk, který hlavně přes všelijaké nemoci je dobrý, krásný knížky, o tom píše a tak. A to jsou různý, tam dává různý přísady. A je to hrozný to, že když vezmete, kolik nás to krmení, tak tadyhle to velký, 150 gramů, tak já si třeba v Linci si koupím za 6,90 € nějakých, já nevím, to nepočítám, 160, 170 korun. Jo, tak teďka si jenom kolik stojí tetramin, a když tohle budete dávat rybám, tak o tetramin ani nezavadí. Jo, to je úplně nejlepší. A já tím krmím vlastně i malý panceřníčky, oni mají i takový prachový krmení, takže pro cichlidky, pro panceřníčky nemusíte nikam jezdit, nepotřebujete živý, můžete to klidně tím odchovat. No, chovný akvária, cichlidky mají tu výhodu, že neničejí akvária. Jo, že tam můžete si
zařídit ty akvária docela tak, jako, že pěkně vypadá jako na kytky, akorát ty cichlidky nejsou moc vidět. Jo? Oni jsou plachy, tak vždycky vidíte občas někde nějakou cichlidku, ale zase akvária jsou výstavní. Jo? A v tom potom šlete, že tady je tadyhle třeba tadyhle samec Hippolyty, jo? A toho musíte hledat. A zase se jim tam daří dobře, protože musí mít vždycky nějaký ty skrýšky, kam se vytírají, a pak tady se vám normálně jako vám vodí mladý, a to je, pokud to neděláte na výdělek, pokud to děláte tak jako na oko a pro zábavu, ideální stav. Takže vodu používáme pokud možno měkkou, akorát tyhle ty inky nebo ty benčí a pandura, ty dělá běžnice a běžný budějovický vodě, jo, nebo ty jsou v pohodě. A ty žabrošky tam, pokud máme plankton, tak jako první krmení nám bohatě stačí. A ty různé skrýšky. Fakt je to, že zjistíte, že ty ryby, každá si vybírá svoje skrýšky, každému páru vyhoví něco jiného. Nejlepší jsou asi tyhle ty trubky, nebo i takovýhle všelijaký. Tohle je výborný třeba na pelvikách, to myslím na západoafrický cyklický, ale i jihoamerický. V tom jsou docela dobře vidět a hlavně víte perfektně ty ikry, spočítáte si, kolik jich tam je, nebo jak se vyvíjejí a tak. Tohle to je vymyslel Radka Winklera, který před mnoha lety tohle vymyslel a zatím asi nikdo nevymyslel nic lepšího, protože pro velkoproducenty tohle akvárko, takhle vlastně to je za chvilku umytý, trubky jsou vyčištěný, hygienicky v pohodě a tohle. Tady to vždycky jen se straším, jak Čeští, jaký jsou šetřiví. Jo, to jsem u Pepy Kostky, když si jako tohle fotil před pár lety, co on jako potřebuje, protože na to pilu, to má daleko, tak jak vlastně potřebuje málo vody, aby jsme tam ty ryby vytírali. Jo, a já teda vodou nešetřím, u mě ty ryby mají poměrně dost prostoru, protože zase zásadně nechávám ty páry, aby teda ty svoje mladé, aby odvodili. Jo, takže chci, protože pak zase i ty mladé, když necháte odvodit, tak to je zase úplně jiný chovný materiál, než je dáte stranou. Tohle to jsem zkoušel u těch kandid, ty potřebuje tenký trubky, jestli i na ně budou mít ten negativní vliv pancéřníci. Co jste možná zjistili, že když dáte těmhle trubkám, nebo do toho akvária, kde máte apistogamy, chcete, aby se třeli, tak když tam máte pancéřníčky, tak oni je tak ruší, že se většinou ty cichlidky nevytřou. A fakt je to, že se nevytřeli i ty kandidy. I ty byly těma pancéřníčkama rušený. No a teďka takhle jednotlivý druhy, ta akarka zelená, to je taková ryba, která vlastně může pro jakýkoliv začátečníka, protože to je ryba, která hlídá kde co. Ta hlídá nejen služku, ale třeba i chomáč nítěnek, jo, nebo když tam je víc perloček, tak ono začne hlídat perločky, ale hlavně si na nich taky vytrénujete, jo, jak prostě ty samičky, jak se o ten plůdek starají. Tyhle ty Aureocephalus, ty jsou už jako trochu jako problematičnější, už musí mít taky skutečně takovou skoro neonkovou vodu. A jsou taky to zajímavý čudly. No a podle Ivana Hroznýho má ta ryba název a těch je celá řada takových barevných variant. Každá vypadá taky trošku jinak. A tam jsem byl vykulený, že tenkrát já jsem, když jsem je dostal, tak mi říkali, jak prostě potřebuji jako nějaké jeskyňky a tak. A jo, to byl sameček, takhle tady je konečně samička. A najednou jsem zjistil, že oni jeskyňku vůbec nechtěli, ale normálně se třeli tadyhle nahoře. Na takovým tom otevřeném prostranství. A zajímavý, třeba tady ta stanice Pandur, tu pustili tak maximálně 10-15 cm ke snožce, zatímco ty červené rouky tam jezdili, jak si chtěli, a to je taky příčina, proč třeba i v přírodě nejvíc těch mladých, třeba cichlidek, sežerou právě ty malý tetry. Jo, kde oni vlastně neslouží jakoby nějaký nepřítel, když je velká ryba, tak ty cichlidky zaženou. Tyhle ty malinký
čudli ty tam tím nevadí, tak oni nakonec tu snužku prostě postupně sežerou. Jo, ta samička se sice o to snaží, ještě hlídá to, ale to tam vydrželo asi 2 dny a oni to ty neonky postupně vyzovali. Odchov ten potom, když už máte malý odchov, není jako žádný problematický. A ramirezský to je zase ryba, která vlastně je to taková trošku, nebo může by to být takový trošku symbol těch jihoamerických cichlidek, protože to jsou skutečně ryby pěkný, jo, udělají radost s těma barvami, dneska celá řada barevných variant, jo, i takhle závojový jsou, nebo takové ještě taky ty různý oranžový a tohle před pár lety ty Electric Blues. Pak je to, že to taky je docela zajímavá ryba, tak pro kdo má rád nějaký barevný ryby, ono i takhle to druhý akvárko vypadá docela dobře. Když tam máte takovýhle hejnko, tak dělá to ozdobu, ale řekl bych, že klasický ramirezský jsou ramirezský. Tam se o tu snužku se starají oba rodiče, jo, takže tam to je docela dobrý. Tohle fotka od Zdenka dočekal jsem fotil někdy asi před 20 lety nebo kolika. Ta fotka obletěla celý svět, dokonce i v jednom japonském a čínském časopise. On tomu nikdo nechtěl věřit, že takhle jsou lidi, že takhle dělají jako ve velkým jako cichlidky. No, v Čechách, Benkačka, to děláme levou zadní. Ale tím bych řekl, že jsem uvedl Zdenka dočekal takhle do světové akvaristiky. No to. A jinak ta snužka, pokud takhle máte mladý, pak se odchovává dobře, protože jsou to přece cyklidky, takže když máte kvalitní krmení, tak odchová to. Když máte dobrý pár, tak oni to uhlídají, jo, a je to nádherný, prostě u toho vydržíte hodiny a hodiny sedět. Tyhle ty Dikiokusty jsem kdysi fotil ještě u Pepy Moce, protože to taky tenkrát to byla první bomba, když jsem viděl, jak prostě to jsou ryby, které se taky mají vytírat na otevřeném prostranství. Takhle Pepík jako vždycky používal jako několik samic, aspoň 3-4, protože když buď můžete ty jihoamerické cyklidky vytírat v párech, když tam dáte 2 samičky, tak ten pár se na ní smluví a tu druhou samičku utlučí. A když už máte 3 nebo 4 samičky, tak už to je v pohodě. No a takže ten takhle, a potom řeknete, jo, že se vytírají na otevřené prostranství. Jako, jo, to, tady vidíte, ta trubka tady byla docela dobrá. A odchov taky potom, pokud se vám podaří potřebovat jako skoro nevelkou vodu, pokud se vám je podaří rozmnožit, tak pak už ten odchov už jde. Ještě snad hezčí jsou tyhle ty Dicrossus filamentosus, sameček. Ty mají nádherný německý název, jako to se dobře pamatuje. Gabel, Schwanz, Schach, Brett, Cichlide. Gabel, to je vidlička, Schwanz, ocas, jo. Takhle to, prostě, jo, jsou takové jako jednoduchý názvy, to mají ty Němci, ty složeniny jejich. Jo, a taky, zase tam jde o to, aby se vám vůbec ty ryby vytřeli. Když máte pár, musíte vytírat za mlada. Jakmile necháte dlouho, tak pak se jim nechce. Jo, hned jak vidíte, že už sameček s tou samičkou už nějak začíná jako tak jako na ní dělat oči, tak hnedka šup do vytíračky a Agassizy, jméno to jsou asi jedny z nejrozšířenějších vůbec cichlidek. Agassizky ty mají podle profesora Agassize, který objevil jméno. Není to úplně přírodní tohleto druh, ale hodně ten sameček je hodně podobný těm přírodním agassizkám, které jsou taky takový šedý myší. Protože český akvarista nebo evropský, ten prostě potřebuje barvy, takový ty různý double red a já nevím, nějaký tohle, jo, nebo tady nějaký ty červený hlavy a jak se to ještě všechno jmenuje. Tak těch je celá řada, jsou to krásné ryby, ale já to říkám, jako příroda, ty přírody jsou nejjezdčí. Tady to je oradka zase taková klasika, jo, jak prostě pro ty velkochovatele, jak to může být. Odchov naprosto jednoduchý. Co bylo zajímavé, to před pár lety nejdřív vznikly ty fajeredi, to jsou takové rybičky, docela to je samička,
Jo, tadyhle, ty jsou takový, který, když jsou mladí, tak docela jakoby bojujou. Ale potom, jakmile už přichází k pohlavní dospělosti, tak vždycky v tom jednom akvárku necháme jednoho samce, že oni jinak se potom časem uklučou. Jo, takže jednoho samce a víc těch samíček. Takhle to vypadá. A to ještě bylo u Pepí Kulky, to jsem tam ještě vyfotil. Jo, jak prostě asi v těch 7 cm vody, jo, tak takovýhle krásný výtěry. Já to teda dělám takhle zase, jo, že tady prostě ty ryby, je jich míň, pak tak, když to nechám jako odvodit, tak jsem rád, že tak mezi 20, 30, ale zase jsou to kvalitní rybky. Ještě lepší byly tyhle ty super hradi. Ty byly ještě tak jako víc, ještě jako líp jako zbarvený. Taky krásný samiček, tady se samičkou vepředu. A co jsem byl výkonnej, když jsem měl, protože jsem neměl kam dát, tak jsem měl nahoře v akvárkách úplně pod stropem, kde jsem měl tenkrát tyhle zebry, kde ty zase potřebuji mít spíš teplo a tam já nahoře mám teplo. A tak jsem tam takhle jako si říkal, oni tam přežijou a až se mi udělá někde místo, tak je dám jinam. No a tak jsem mi pěkně slušně krmil a až najednou jsem zjistil, že tam plavou mladý, krásný ty zebry tam plavaly a tyhle ty cichlidky taky. No, takže ty zebry vlastně těm cichlidkám vůbec nevadily, ale nakonec tak asi nějak kolem 20 mladých se tam normálně v tomto akváriu odvodilo. Takže i takhle se to dá dělat, nejen prostě teda, že nechají chlapi vytřít ryby a dají to stranou. Zase, když to dělají profesionálně, tak je to jiný přístup. Tyhle ty biteniáty, oni víc byli známi spíš jako klejí nebo klauzevičí, to byly taky dražší, to byly takový vzácné biteniáty, byly potom takový jako skoro normální. Z Brazílie chodí takhle víc takový jako pastelový, takový do žluto-oranžovo-červená, takový, zatímco z Peru jsou spíš takovýhle jako do modra. Jo, to jsou všechno biteniáty, Elizabety. Tyhle ty první, ty jsem dostal v 93. roce od Horsta Linkeho. To byly moje první Elizabety, který pak jsem tak nějakou dobu to udržoval doma. Teďka jsou hodně spíš takhle ty červené varianty, ty oradka. Zase tohle, to poznáte podle těch trubek, co tam občas oni nafotím. A kakaďáci to jsou zase cichlidky, které mají asi vůbec největší ty místa rozšíření v té Jižní Americe. Jo, ty jsou snad všude. Většinou teda v bílé vodě. Jo, takhle to jsem ukázal, to jsou takovéhle přírodní formy, takovéhle jako nevýrazný, moc nebarevný. Ten samec ten byl na dolním Urubambě, jo, než začalo tam ukajali. Tak to jsou takovýhle už malinko barevý má tam v tom hřbetu, ale nic moc. Taková ryba, že by se asi blbě prodávala. Tohle to teda odbyt. Jo, tyhle ty všelijaký červení, ty už jsou pěkné, nebo taky oranžový. Jo, taky to jsou taky docela zajímavě barevné ryby, jako spíš tak jako komerčně dobrý. A to je zase u Pepíka Moce, zase tyhle jeho, protože to jsem nikdy neviděl. A fakt je to, že to takhle mu fungovalo, nebo jo, že ty ryby takhle prostě se neprali mladých bylo dost. Odchovka kajáku, to je taková jedna z nejjednodušších cichlidek. Diplotenia, ta, už jenom to, že ještě je společně s červenými neonkama, svědčí to, že ta musí mít slušnou vodu. Skutečně neonkovou vodu, kterou jsme si ukazovali, a to je jenom taky to opakování matka moudrosti. Ale jsou to docela takhle pěkný rybičky, sameček. A takhle vypadá samička před sením, když ji střídavě krmíte korytarama, černýma, komářima a hlama. Tady se dokáže krásně zaplnit. A tady to jsem zkoušel potom, taky co ty ryby, jaký chtějí otvory, jo? Tak jsem myslel, jaký si ty malý, ale oni tyhle ty chtějí spíš malinko větší. To se třeba spíš v těch širších trubkách.
Erythrura, zase erythrura, to je taková ryba, kterou nikdo nezná, ale třeba Macojenzi si ty léta tady proplouvali tou Evropou taky relativně ceněný ryby. Ono to má takový hlavně červený ocas, ale jinak si dělá jako všechny ostatní jiný cichlidky, zase to je na jedno brďo. Magmastery, to jsou zase takový klidný cichlidky, které můžete chovat běžně v nějakých společenských nádržích, s těma i malejma tetříčkama. A zase jsou řada různých takových lehce barevných variant. A jo, tyhle jsem dostal tenkrát od Kurta Wilhelma, my jsme ho tam byli navštívit, tak to je taková takový typický dvouletý asi samec tohle. No taky samozřejmě různý barevný varianty, ty zlatý, jo, to zase no. Vždycky lidi to chtějí, tak to prostě se takhle jako množí. Jo, a myslím, to jsou klasický zástupci černých vod. Myslím, samci nádherný. A zase u Pepika moce. U sebe doma fotím takovýhle jako tohle, jo, to není zábavný. O toho Pepika to je lepší, tam je víc těch trubek a že to vypadá takový v lepším stylu. Odchov potom taky jako v pohodě. Jako, jo, to. No a pak jsou jako noví mísený, nebo spíš ty matce byly známí. Jo, tak to je zase taková ryba, která je taková trošku podobná těm mísenám. A samice. Ale ono celá řada ještě dalších barevných variantů těch mísen. Takže teďka o to, a jestli nakonec někdo časem nezjistí, že to je jiný druh. Jo, a zatím tohle jsou tak jako různý mísený. Pandura, furt ještě u nás tak jako chodí jako panduríny, ale Panduro to byl obchodník s rybama, nebo ještě je, který jim dal svoje jméno. Tak vypadá dvouletý samec. A takhle typický ten mladý samec, necelý rok starý, ty jsou prostě ideální na tření. Jo, aby byli mladí a pak se třou a pak to je pohoda. Zase buď takovýhle jeskyňky můžou mít, nebo klasický trubky zase. Co tady jako nejdůležitější je písek. Jo, písek to v Čechách moc akvaristi nevidí. Písek v podstatě funguje jako dobrý filtr. Jo, takže zvlášť, protože cichlidky nemají rádi, když je rychlý proudění, jo, tak vlastně nemusíte ani tak intenzivně filtrovat tu vodu, ale stačí, že máte písek a on tam spoustu těch dusičnanů se tam takhle jako zlikviduje těma bakteriema a hlavně vidíte tady ty mladý, co jsou. To jsou nejlepší sklíčky, ty jsou mezi těma kamínkama schovaný, jo, a jsou naprosto bezpeční a taky daleko líp, potom prosperují, líp rostou. No, ty mladý nechává většinou, tak mezi 10-20 mm je dávám potom od těch dospělých pryč, a to jsou docela takový velký rybí, tak pak už jsou v pohodě. No a pak takový jako podobný pandur, to, co je pandur podobný, to jsou taky, nebo dřív hlavně se ti Morales, to je známý mezi cichlidkářema. Ty mají jediný rozdíl od pandur, jednak tu skvrnu, ty mají malou, jo, ty vidíte tady pandura, ty mají velkou, a pak mají tady červený konec toho, ty zbytní plouty, tady tyhle ty ne. To jsou dva hlavní rozdíly mezi těma dvouma druhama. Benči, zase klasický jinky, že se nazývají, protože to byl jejich první název, nádherný ryby. Zase nepotřebuje až tak úplně měkkou vodu, jo, taky běžně se dělají třeba ty budějovický vodovodní, tam má teďka kolem tak 150 mikrosiemens, nebo plus minus, takhle to nějak kolísá, tak v tom krásně se nechají dělat. No a teďka Apistogramma martini, ta byla nejdřív známá jako Leerschwanz, a nebo Mortenthaler, podle Martina Mortenthalera, jo, takže to jsou martini. A pak se ještě objevily těsně podobné, takový trošku žlutější, ty byly označovány jako martini gelb, jako žlutý,
a když jsou dneska Apistograma Pantalone, a jo, oni jsou skoro stejný, ale takový do žluta. A takhle to je klasika, jo, takhle ty trubky, ty jsou zase moje oblíbený, jo, a to docela takhle jako funguje. No a tyhle ty Vekonant, ty byly hlavně jako cvilingy, anebo ještě od doktora Šteka, já jsem někdy dostal ještě Štek jim dal to Species Oregon, podle tam místa, kde odkud pocházeli, tak dlouho byli v Evropě známi jako Species Oregon. A to jsou zase, víte co, to jsou ryby, které všem doporučuju, protože nejlepší je samička, ta podobně jako u těch nanakartech zelených cychlidek, tak se stará o potě, to je úplně, jo, oblíbili si tu hrůzu. Já jsem tam taky dával, jo, trubky, nejradši potom měli tadyhle tu hrůzu, ale ta samička, ta prostě to bránila, jo, ta se starala to úplně znosně. Ortegaj zase. Ortegaj, to je obyčejná čudla, jo, ale když si budete chtět utrácet peníze, tak nejdražší je algodon, a algodon jedno jestli jedna nebo dvě. Jo, taky dost drahý jsou pebas a skoro stejně drahý jsou papagalo. Nejlevnější jsou teda ortegaj, jak se teďka jmenujou. Je to zajímavé, že takhle prostě už potom to jméno, když vám nabídne nějaká ta firma, tak pak platí to jméno a ty algodony, ty do dneška jsou dost drahé. A taky taková zase ryba, jako všechny ostatní cychlidky. Takové ty samičky si jsou všechny poměrně dost podobný. A speciál krystál, a nebo taky hodně mají jako za kakaďáky, jako Zerio aquaricia. Jo, to jsou, a ono fakt vypadá jako kakaďáci. Ale hlavní rozdíl je, že mají takovýhle žlutý hlavy. Jo, to na rozdíl od těch kakaďáků, tady to je krásně vidět, jo, žlutá hlava, není kakaďák, jenom podobný. Barlový, nádherný samec, jinak. On taky to červený, to má ty tváře červené, když je trošku starší. No, abyste to má. Jo, tady zase daleko další jsou kelery. Jo, kelery jsou asi nejdelší z těchto. I ta Leticia. Diamond Face, to je taková, to se jen tak říká, no, ale speciálně tady to je zase podle ty řeky. To jsem zkoušel další, protože oni se furt honili, tak jsem tam dal takhle zase ty endlerky a to docela zafungovalo. Pak se přestali honit, jo, tady vidíte, jo, co ta Diamond Face, proč jako teda takhle to jméno tak jako sedí a samička a tenhle mladý. Pak už zase ten vrchol zase potom u těch ryb je taky nějak jako podobný. Filflek, to je taky z dolního šingu, to je taky zase zajímavá ryba. A Wilhelmy. Takhle tyhle jsem původně dostal od toho Kurta. Jo, to je přesně podle něj, podle Wilhelma. Tady ten samec, takovýhle krásný, hlavně takový ten červený čumáč má. Jo, ale teďka už jsou tak jako nejen klasický, někdo říká modrý, a už jsou zase žlutý. Jo, to jsou taky Wilhelmy, nebo ty Abacaxis, ale už takový do žluta, to je samec, samička. Jo, má to být jeden druh, snad barevná varianta. To je skenovaný, takže tam taky. No, borelky. O borelkách se říká, že to je taková běžná čudla, ale jako není to určitě pro začátečníka. Jo, ta přece jen potřebuje svoji péči a nedělá se zase úplně jako jednoduše. I když na to potom přijdete, jako tenkrát u Pepíka to bylo, tak pak jako jich naděláte, řekl bych, stovky a stovky. A ty fasciáty jsou nádherný cychlidky. Jo, to. Ale zase jsou choulostí, málo komu se podaří je odchovat. A nebo když je odchová, tak potom hodně jako chcípají, hodně jako na kožovce. To dostávají. A ono, když se pozdě diagnostikuje, tak pak už jsou ty ryby marný, pak už jako nic moc.
No a věta, to je zase ryba, která se strašně plete. Jo, protože ani spousta prodejců neví, jaký je rozdíl mezi McMastery a větou. Naprosto jednoduchý. Jo, věty mají tadyhle 4 takovýhle černý pruhy. To je věta. A třeba tady ty věty jsem koupil někdy předloní v Linci jako věty. To jsou typický McMastery. Oni teda pocházejí kousek od sebe, dokonce se i mezi sebou se křížejí. Jo, tady vidíte ten žádný postranní pruhy. Tadyhle to je jasný, 4 tmavý pruhy, zatímco tady nevidíte, jo, tak to jsou McMastery. To je hlavní rozdíl mezi těma dvěma. Protože jinak ty ocasy to mají podobný, vypadají stejně. Pukalpa, to je nádherný, prostě nádherný místo, tam je spousta, hlavně jsou tam nádherný tetry, spousta panceřníčků, ale tyhle apistogamoides, to oides, to je z řečtiny, to jakože je podobný apistogramu. No, takže to jsou takovýhle jako pěkný cichlitky, které docela potom taky takhle jako fungují. No a pak jsou takové ještě běžný, takový jako třeba ty letakary nebo takhle, který jsou zase na běžných ploškách, na tom takzvaném otevřeném prostranství. Zase o tu snužku se starají oba rodiče a ten vrchov taky spíš jako to je taková ryba pro začátečníky, aby se na tom ty třeba kluci nebo ty začínající naučili tak nějak ty ryby odchovávat a to je celkem jednoduchý, to jsou ryby jednoduchý. No a ten jaká Candidy, to je, bych řekl, taková zase vysoká škola, jako mezi cichlitkama, zase samozřejmě je potřeba jako neonková voda, je nějakých ideálně do těch 25 mikrosiemens kyselá s rašelinou a jsou to nádherný čudly, jako tady jsou 2 skoro dospělí samci, samička a zase tohle typický obrázek, jak takovýhle krásný apistogramy, jak můžete mít v krásném akváriu s pěknýma rostlinama. Jo, což je výhoda těch cichlidek. A krcení, jo, potřebujeme tyhle takovýhle trubky používáme třeba Petzolchách Weizmanný, tak ale těm červeným lorikáriím. To jsou 3 druhy, které prostě potřebují tyhle tenonky tak asi skoro centimetr nebo 12 mm průměr a v tom se ty ryby vytírají. No a tohle doufám, že jsem vás úplně neutahal a děkuju.